foše. Jo, a tamhle toto musí být ta nejstarší městská brána z 16. století. Pojď tam. No jo, podívej, okřídlený benátský lev a pod ním je jeden z patronů, svatý Krševán. Budeš driblovat celou cestu? Promiň, no, já jsem si myslel, že by to bylo tak hezky tematický. Jo, jak jako tematický? Protože basketbal k Zadaru prostě patří. Mají tu skvělý tým a velký stadion. Nepůjdeme večer na zápas, ne? Jsou ani z Zadara. Zadara, dobrý, to je dobrý. Vítejte na cestě za dalšími chorvatskými krásami. Uvidíte historické město s moderním nádechem, krásné pobřeží, pláže. A možná taky. Možná taky něco mnohem víc. Vítejte v Zadaru. A vítejte v Zadru, protože i tahle varianta je správně. Ale hlavně vítejte v Bedekru. Poroď mi balónek, děkuju. Zadar je pátým největším městem Chorvatska s přibližně 80 tisíci obyvateli. A zároveň správním centrem Zadarské župy, která mimochodem zahrnuje pětinu chorvatského pobřeží. Zadar leží na Jadranu a je největší metropolí severní Dalmácie. V jeho okolí je hodně ostrovů, třeba Dugi otok, Pašman nebo Pak a taky 5 národních parků. A na to si připijem kávou. To je velký město, ne? Je. Ale víš, co je divný? To hlavní historický centrum je jenom tady na tom poloostrově. Podle průvodce se to dá projít pěšky během jednoho dne. Nemá to ani kilometr. Tak když to říká tvůj průvodce. Dějiny Zadaru sahají až 3000 let nazpět, což je nejvíc vidět právě na historickém poloostrově. Ten je částečně obehnaný městskými hradbami, které mají původ už ve 12. století. Za jejich masivním rozšířením ovšem stojí Benátčané, kteří Zadaru vládli od 15. století. Dneska jsou na seznamu kulturního dědictví UNESCO. Do historického centra se dá dostat jak hlavní městskou bránou z pevniny, tak i pěším mostem, který ho spojuje s moderním městem. A nezapomeň na tradiční zadarské lodičky, takzvané barkajoly, které jsou místní oblíbenou atrakcí. Zadar má ale i svoji moderní tvář. Je to kosmopolitní přístavní město s modernější architekturou a zároveň důležitý dopravní uzel. Pravda, má trajektový přístav, jachtařské maríny, ale také mezinárodní letiště Zemunik. Navíc leží u jadranské magistrály a kousek od jadranské dálnice A1. A máme to kompleto. Tak asi vyrazíme, ne? Jo, jo. No, a začneme hned tím nejdůležitějším, fórem. Jsem zvědavá, jaký vytasíš tentokrát. Ne fórem, fórem. Načti si průvodce. Martine, kam ženeš? Prostě jsem se chtěl jenom podívat, jak vypadá nejkrásnější prostranství v Zadaru ve skutečnosti, no. Jo, aha, prosím tě, v průvodci píšou, že jsou tady pozůstatky římského fóra už z prvního století před naším letopočtem. A taky tam určitě najdeš zmínku o tom, že v dobách, kdy město ovládali Římané, tu byl veškerý veřejný život. Stával tu římský chrám i velkolepé sloupy. Většina byla ale zničena při zemětřesení v 6. století a kameny použity ke stavbě dalších budov ve městě. Recyklace, tak to má být. Podívej, na svém původním místě stojí jen tenhle sloup, takzvaný pilíř hanby, kde se v minulosti trestali hříšníci. Dneska se tu už nikdo netrestá. Prostor slouží jako muzeum pod širým nebem, ale taky k setkávání, odpočinku a ke kulturním akcím. Nejtypičtější zadarskou stavbou je určitě kostel svatého Donáta. To máš pravdu.
Na začátku 9. století ho prý dal postavit zadarský biskup a diplomat Donát, který vedl poselstvo dalmatských měst do Byzance a ke Karlu Velikému do Cách. No a právě v Cáchách viděl slavnou císařovu kapli, která ho prý inspirovala ke stavbě zadarského kostela. Tak to jdem omrknout dovnitř, jo? Proč? Prostě kostel, ne? Jak prostě kostel? Tohle je krásná předrománská rotunda, která je největší a nejzachovalejší památka raného středověku v Chorvatsku. Pojď! To musíš vidět. No to musím. Půdorys kostela je kruhový a doplňují ho 3 apsidy. Taky bys měla říct, že je dvoupatrový a v patře má galerii, které se říká matroneum, což znamená, že dříve sloužila výhradně ženám. Milé, k bohoslužbám se už ale nevyužívá, díky skvělé akustice funguje jako koncertní sál. V létě se tu pořádá hudební festival klasické hudby, známý jako Hudební večery ve svatém Donátu. Hned vedle Donáta stojí katedrála svaté Anastázie. Když člověk stojí před ní, pochopí, proč je považovaná za jednu z nejkrásnějších románsko-gotických staveb v celé Evropě. A stojí za to i její vznešený interiér, říká Ivančin průvodce. Prosím. Současná trojlodní katedrála byla postavena mezi 12. a 14. stoletím a je největším římskokatolickým kostelem v Dalmácii. Pyšní se krásnými kamennými oltáři nebo dřevěnými varhany. A taky kamenným sarkofágem z pozůstatky svaté Anastázie, jedné ze 4 zadarských patronů. A víš, co je na místní katedrále skvělý? Že se v ní dá hrát basket. O, jasně, ne, že má zvonici a že si při jejím výšlapu pěkně potrénuješ. Zvonice se stavěla od 15. století až do poloviny 19. století a je vysoká 56 metrů. To nikomu nic neřekne. Prostě přiznej, že má přes 200 schodů. Každý jeden schod za tenhle výhled stojí. Jo. To je nádhera, viď? Odtud můžeš znovu vidět fórum, Donáta, moře. Jo, paráda. Super. Teď půjdem na to archeologické muzeum, ne? Nemůžeme ho vynechat. Proč? Co, já tě nepoznávám? Teď historie je tvoje parketa. Pojď. Místní archeologické muzeum je druhé nejstarší v Chorvatsku a jeho sbírky obsahují na 100 000 exponátů z celé severní Dalmácie. Seš dobrý, že jsi to spočítal. Najdete tu jak nálezy z pravěku, tak z antiky a středověku. Za návštěvu rozhodně stojí taky stálá sbírka Zlato a stříbro Zadaru v kostele Panny Marie anebo Muzeum antického skla. Tak zas to nemusíme tak přehánět. Pravé kouzlo Zadaru poznáte hlavně v jeho ulicích. Při procházce městem narazíte na celou řadu paláců, kostelů, útulných uliček a krásných náměstíček. Jedním z těch nejznámějších je Národní náměstí, společenské srdce města od renesančních dob až do dnes. K vidění je tu renesanční městská loďie a městská strážnice. Obě postavené Benátčany v 16. století. Ty hodiny na strážnici tu odbíjejí čas nepřerušovaně už od roku 1803. Fakt? Kam ty na ty perličky chodíš? No počkej, opravdovou perličku teprve uvidíš. Pojď za mnou. Elegantní kavárna Louvre. Její součástí je i předrománský kostelík svatého Vavřince ze 13. století. Je, dáme si tady... Ale jen rychlý a malinkatý. Tohle je ikonické náměstí Pěti studní. Postavené bylo v 16. století, kdy město obléhali Osmani. V
Průvodci píšou, že tu Benátčani tehdy zasypali obranný příkop a v jeho místě vytvořili obří cisternu, do které se pak přiváděla voda až z 20 kilometrů vzdáleného Vránského jezera. Je to tak. Vznikla tím důležitá zásobárna vody, která místní mockrát zachránila při obléhání města. Fungovala až do 19. století. A dneska je tu tohle krásný a klidný náměstíčko s přilehlým parčíkem, středověkou baštou a řadou kavárniček v okolí. Tady se konečně odfrknem. Jo. Co je, proč seš celý den tak nervózní? Vždyť všechno stíháme. Všechno? No? No co ten zápas? No, basket, já se na ně od rána tak těšil. Ježiš, tak si tam děje, já se nějak zabavím. Fakt? Ivi, jsi skvělá, jsi úžasná. Prosím tě, kdyby cokoliv, jo? Jsem na telefonu, volej, po zápase hned přijdu. Jo, pa. Opatruj se! Jo. A teď vyrazím na nákupy. Skoro celým městem se táhne široká ulice, které místní neřeknou jinak než Kali Larga. Byla hlavní třídou už ve zdejším sídlišti starověkého kmene Liburnů, který tu sídlil jako první. A vedla tudy i Zařímanů a Benátčanů a všech dalších vlád. Ať už se jmenovala Via Magna nebo Strada Grande, pořád šlo o hlavní městskou tepnu. Hlavní ulici je i dneska. Propojuje všechna důležitá náměstí. Najdete tady obchůdky, restaurace, kavárny a bary. Tak nic. Tady v Zadaru se nakupuje jedna báseň. Na tržnici v centru přímo pod širým nebem nakoupíte čerstvé ovoce, zeleninu, olivový olej, ryby, sýry. Skvělé sýry. K typickým lahůdkám zadarské oblasti patří ovčí sýr z ostrova Pak, takzvaný pašky sýr oceňovaný po celém světě. Ten má výjimečnou chuť mimo jiné díky mořské soli, kterou na pastviny zanáší vítr od moře. A taky díky aromatickým bylinkám, jako je šalvěj, kterou ovce spásají. Dobrý den. Mogu ochutnat. Může, já trebala malo narickat. Pašky sír? Pašky, pašky. Pani ovaj i onaj. Že tady je do ovu zem. Wow. Ta barva je krásná. Mala. Ovčí sír, pašky sír. Pašky sír, já. Je výborný. Tvrdý. Aromatizovaný. A jsou z nich cítit bylinky, které pojídají ty ovce na ostrově. Je výborný. K tradičním suvenýrům patří i pašská krajka. Zmínky o ní sahají až do 15. století a s její výrobou začaly jeptišky. Dnes už v Zadaru krajkářky bohužel nenajdeme. Na poslední z nich můžeme narazit na ostrově Pak. Zdejší dámy, které se dlouhodobě věnují háčkování, jsou tak už jen připomínkou doby, kdy byla pašská krajka neodmyslitelnou součástí Zadaru. Jak náročné je krajku vyrobit? Dva týdny rádi. Dva? Tak, vidím. Aha. I tak? Šaty? Da. Vy sama vyrábíte krajku? Sama? Sama, nemám nikoho druhý. Jak dlouho? Sve, už to vidíš, ty narijete, sve na ruku, tu jsem rádila tady na milu. Jaký používáte nejčastěji materiál? Pamuk. Pamuk. Aha. 100% pamuk. Da. Můžete mi prosím ukázat, jak děláte? Da ustane i da... Radi se odozgor se radi majica, ova halina. Ona se odozgore radi. Počne ovako. Krasa! Tamam bi bila zava.
dobrý večer. Ahoj. Jak jsi užil zápas? Jo, bezvaný to bylo. Akorát oni hrozně rychle naházeli ty míče do koše, takže to skončilo brzo, tak jsem si šel sednout. No. Jsi měl asi žízeň, viď? No tak tohle taky k zadaru patří. Ty neznáš tradiční likér Maraschino? Neznám. Ale ráda ho poznám. Hele, to je místní specialita. Vyrábí se z višní zvaných marasky a prý je to lék. Jo, jo, to určitě. Tak, živěli. Na zadar. Na zdraví. Díš se. Višňový likér je skvělý, ale zmeškat kvůli němu zadarskou promenádu by byl hřích. Táhne se po celém západním břehu poloostrova a je ideálním místem na procházku. A na jejím konci je světový unikát. Mořské varhany. Počkej, já už je asi slyším. Yeah. Tyhle na první pohled obyčejné bílé schody ukrývají jedinečnou uměleckou instalaci architekta Nikoly Bašiče. Mořské varhany se skládají z 35 různě velkých trubek se zabudovanými píšťalami. Vzduch vytlačovaný vlnami na ně pak vyluzuje nevšední mořské symfonie. Ale to nejkrásnější teprve přijde. Jsem netušila, že seš romantik. Ivanko, já taky ne. Ale nejsem jedinej. Místní západy slunce označil za nejkrásnější na světě i mistr hororu Alfred Hitchcock. By mě zajímalo, co říkal na místní ptáky. Nebo radši něco. Nebuď vtipná a pojď se radši na něco mrknout. Jen o pár metrů dál je totiž další skvělá podívaná. A ta je vidět jenom za tmy. Instalace Pozdrav slunci od stejného autora. Pod touhle skleněnou deskou je nainstalováno 300 solárních panelů, které přes den vstřebávají sluneční energii a... Po západu slunce takhle krásně svítí. Obě instalace jsou na sebe navíc napojený, takže zvukový i světelný efekty jsou v krásné harmonii. No jo, to je jak my dva. To víš, že jo. Dobro jutro. Je tu nový den a s ním i další zážitky. A těch je v zadaru opravdu hodně. Počítat mezi ně musíme i skvělý koupání, ať už na mnoha přilehlých ostrovech, nebo na plážích rozesetých po pobřeží. Známou městskou pláží je Kolovare, blízko centra zadaru. A tou nejoblíbenější je Borik, ležící zhruba 4 kilometry od centra. Kolem ní navíc najdete také nejvíc hotelů a apartmánů. My si ale vyrazíme ještě o něco dál. Nádherné písečné pláže jsou jen 17 kilometrů na severozápad od zadaru. Paráda. Kde to vlastně jsme? U městečka Nin na slavné královnině pláži. Neříkali jsme, že na pláži se válet prostě nebudeme. Ať se nebudem válet, jdem se léčit, pojď. Zvláštností místních pláží je takzvané peloidní bahno, které je nesmírně léčivé. Údajně se v něm namáčeli už staří Římané. Jak se to dělá? Ideální je, když se tím bahnem namažeš a necháš ho uschnout na sluníčku. Je to tak půl hodinka. Cože to léčí? Atopický ekzém, lupenku, všechny možné kožní onemocnění, funguje to na revma a gynekologické potíže. No jenom, že já ani jedno nemám. Třeba tě to zkrášlí? To snad nepotřebuju, ne? Starobylé městečko Nin ale nabízí mnohem víc než jen krásné pláže. Pozoruhodný je už svojí polohou. Leží totiž na malém ostrůvku uprostřed laguny a s pevninou ho pojí dva mosty. Já ale mluvím spíš o jeho dějinách. Jo tak, se předveď. Právě tady se v raném středověku zrodil chorvatský stát a také jde o úplně první chorvatské královské město. A tohle je jeho nejznámější památka. Předrománský kostel svatého kříže pravděpodobně z 9. století. A
A je to zároveň nejmenší katedrála na celém světě. Pojď. Má i důležitou astronomickou funkci. Byla totiž postavena ve vztahu k poloze slunce. Co to znamená? Že funguje jako sluneční hodiny a zároveň i jako kalendář. Ještě jsi na něco zapomněl. Od poloviny 9. století byl Nin prvním sídlem chorvatského biskupa. Nezapomněl, nechávám si to právě sem. Ksoše biskupa Řehoře Ninského. Ta je dílem nejznámějšího chorvatského sochaře Ivana Meštroviče. Právě tenhle biskup usiloval o to, aby se zachovala hlaholice jako chorvatské národní písmo na místo latinky. To se mu sice nepodařilo, ale pro místní se stal symbolem hrdosti a stělesněním nejvyšší církevní moci. Šáhni mu na palec. Proč? Co blbneš? Které chceš mít štěstí. Už to řekneš hned? No, vidíš. Tak pojď, jedno štěstí tě čeká teď hned. Fakt. Připrav si chuťové pohárky, protože ochutnáme místní specialitu. Brudet na ninský způsob. Je, takže jdeme vařit? A co je tohle za ráčky? To jsou škampy, Ivanko. Něco jako kreveta. Následuje rajčatový protlak, celé to pak podlijeme vínem a přidáme filety z mořského vlka. Zhruba 10 minut dusíme a přidáme mořský asparágus. To je přeci chřest, ne? Tenhle ale roste pod vodou. Na závěr dochutíme a servírujeme s bramborem. Tak se do toho pustíme. Zadarská kuchyně je hodně blízká té dalmácké nebo středomořské. Její základ tvoří svatá trojice. Olivový olej, mořské plody a víno. No jo, ale co když někdo ryby nemusí? Tak si dá pršut, třeba tady místní specialitu. Šokol. Jo. Kaš. Tak to jsem zvědavá. A jaký to máš? No, absolutně fantastický. Akorát možná bych to trochu přisolil. Aha, tak to se ti bude líbit naše další zastávka. V Ninu můžete poznat ještě jednu tradici. Výrobu mořské soli. Leží tu totiž saliny, tedy solné pánve, s historií delší než 1500 let. What exactly is the special on the local salt? Well, the thing is that we produce our salt the ecological way, which means that we use only the sun, the wind, and of course the sea to produce it. The second part of the ecological production is the fact that we can produce salt only several months a year. And of course, the third, but the most important thing that is, that we use the tools that elderly people have been using here for, well, not centuries, but for decades, definitely. And how many salt you produced every year, for example? It's... If we're lucky, approximately 3,000 tons of the normal cooking salt, but only 10 tons of the flour of salt. There's different types of salt, especially in the process of crystallization or the process of making the salt and harvesting the salt, there are two types of salt. Mm-hmm. The first one is called the flour of salt. It is the first salt that appears on the surface of the sea. There is only one person in particular in this salt works that is dedicated to picking or harvesting that type of salt, while the normal salt is the one that is produced or harvested at the bottom of the pools, and we use a tool called scrapers. So when it's crystallized, we just scrape it at the surfaces or at the bottoms of the pools. We just let it rest for 10 days until all humidity evaporates. And you get the regular salt. And what kind of products do you make from the salt? Well, different types. We have the regular salt without any additives, anything like that. Then you have salts with different types of herbs. We have delicatesses like chocolates. And of course, not to forget the cosmetics part. The bathing salts, the foaming bowls that you put in your bathtub so that everything foams up. Things, for example, inhalation salts, which are really, really popular for people who have headaches, migraines. So it's healthy. Yeah, I know that the salt that we use in our everyday life is really, really healthy for us. Místní obyvatelé tady už po mnoho generací sklízí sůl, která je díky kombinaci Jaderského moře, slunce a větru z horského masivu Velebit na světové úrovni. Mám tě ráda.
To já tebe taky, Ivanko. To píšu dceři. No, já vím. Já jsem to říkal jenom jako oslý mustek, abych ti mohl dát tenhle suvenýr. Co je to? Nejzdravější a nejkvalitnější sůl z Ninu. Wow, děkuju. A děkuju ti i za další výlet. Kam vůbec příště vyrazíme? Nebuď zvědavá, budeš brzo. Ticho, neříkej to nahlas. Těšíme se na vás zase příště. Dovidění. Vidimo se.